ten barák je celkem daleko, takže uvidíme, jestli to stihneme vůbec jako dodat v nějakým poživatelným stavu. Hey, what the fuck? To je medvěd! Boa! On mi chce sebrat pizzu! Čus, já jsem Šivrejka, dneska tady do Šivrejko z Minecraftu a dneska lidi, tady máme jednu speciální mapu, jak už si můžete všimnout, máme tady takhle za sebou krásnou pizzerii, protože dneska si lidi zahrajeme Pizza Delivering Simulator, jo? Je to tak, dneska tady máme takovouhle speciální mapu, protože čušte na ty modely, ty kráso. Máme tady jenom takovýhle pizzový kolo, máme tady takovouhle pizzovou dodávku, takovýhle monster truck, ty kráso. Dneska prostě naším úkolem bude dovážet pizzu, prostě rozvážet pizzu, bude to docela zajímavý, protože osobně teda mě se tahle ta mapa už jenom líbila podle ukázky všechno, co jsem viděl, tak si říkám, hej, to prostě musím natočit. Naším úkolem prostě bude fakt být normálním reálným posíčkem, vždycky dostaneme zadáno, co kam máme odvést, my to tam odvezem, získáme za to prachy a budeme si moct upgradeovat nějaký náš ten nějaký auto, co se vlastně teď budeme mít, nebo to vlastně budeme mít na začátek tohoto kolo, že jo, samozřejmě. No a budeme si potom moct upgradeovat samý další jiný věci, takže jsem na toho docela dost zvědavej, jak to osobně bude vypadat, co a jak všechno tady budeme dělat a ty kráso, hej, myslím si, že to bude na 100% suprový. No, že mi tady tohleta mapa připomíná minihru v Robloxu, jak je tam Work at Pizza Place minihra, tak mi tohoto hrozně připomíná, až na to, že tohoto je teda single player mapa, ale je to podle mě úplně toto jedno a to samý, že v podstatě tady budeme taky pracovat prostě v pizzerce a budeme rozvážet pizzu a budeme potom prostě mít další jiný věci upgradeovatelný a ty kráso, hej, bude to prostě na 100% super. Proč už na to trade vehicle keys, tady si budeme podušně něco tradovat, ty kráso, tady ATM, tady s tou budeme podle mě dostávat potom prachy, nebo dostávat, dávat si je možná do toho ještě, no hej, uvidíme ještě, jak to dopadne lidi, pokud se vám bude rychle líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude na 100%, třeba řekněme 800 likeů jako vždycky, bude to vážně epický a jdem se do toho vrhnout lidi, jdeme na to lidi, máme tady nějakého cápka, nějakého manažera. Okej, tady ten cápek je teda evidentně manažer, který mu teda říká, že tohle to město, že miluje pizzu. To je jasný, každý město miluje pizzu. Jestli máme jakoby prej chuť, takže můžeme si vydělat nějaký boxy, co jsou teda jako tady evidentně nějaký prostě ty prachy. A máme si teda evidentně popovídat s nějakým džiniem v dispatch roomu, což je evidentně taková ta místnost, kde prostě vy budete dostávat právě ty pizzy. A hustý jsou tady tyhle ty textury, jak vám to tady úplně hodí tohleto, ne? Tak já jsem, to je fakt pecka. Delivery area stuff only, jdeme sem dovnitř, tady máme evidentně toho Gina, nazdar Gino. Ahoj, já jsem Gino, nazdar, čau Gino. A že tady Doom úplně evidentně šéfuje vzadu, OK, tak super. I overheard, nevím co to tam, že jo, že jim pomůžu s těma dodávkama, že to je úplně totálně jednoduchý. Že tady jsou prostě nějaký hladový zákazníci, že s tím musíme obsloužit, jasný klasika, že jo. It's your first time, we pick your order, blablabla, jasně. A že to máme teda donést do House 4 v Birch Boulevardu, jasně. Need the order swell, you will find a pizza box on the floor, step on the pepperoni pizza to take a freshly baked pizza. Pepperoni pizza, pepperoni pizza. OK, mám pepperoni pizzu. Let's go outside, out of way, license storage, mám se vzít nějakou licenci, asi ne, evidentně. Map order A, OK. Můžu si to potom někdy, nemůžu si vzít, co? OK, dobře, House 4, Birch Boulevard, dobře. Jak tak koukám, tak evidentně ta pizza má evidentně asi nějakou životnost, tady vidíte dole, tam máte nějaký HPčka u té pizzy. Co teď ten cápek zase? House 4, Birch Boulevard, no jasně, no. That isn't too far, it's the second house on the right, I'll meet you outside here. Ha, počkej, já se vezmu teda, já se vezmu tady. Nemůžu? Jako vážně? Takže to tam fakt jako musím momentálně donést prostě po svých. To si děláte legraci, že prostě my nemáme ještě dostatek prachů na to, aby jsme si teda koupili podělaný kolo, aby jsme tam teda mohli dojít, nebo dojet. I když jako jo, měl pravdu ten náš manažer, že v podstatě je to, no, manažer Gino, že to je v podstatě docela dost blízko. Takže jsem tady Gino, nazdar! Step on the doorbell, takže máme teda stoupnout tady na to, dobře?
Nazdar, cápku! Dobře, mám mu teda dát teda tu pizzu, takže... Jojda! Okej! Okej, získali jsme 30 baxů. Just so you will, your pizza will get cold the longer it takes to deliver. Jasně no, no prostě jak tady mu dá, jsem právě předtím právě říkal, že... Jo, my máme potom nad sebou nějaký termometr, aha. Jasný. No prostě jak jsem říkal, že v podstatě tam jsme měli teda nějakou tu životnost tam dole ty pici, tak v podstatě evidentně nějaký termometr, že to znázorňuje to, že jak je ta pizza teplá, jo. A že prostě nesmíme tu pizzu dovést studenou, což jako nedivím se, že jo, ale. Okej. Okay. Máme se teda vrátit zpátky, tady tyhle ty prachy si teda hodíme asi evidentně do bankomatu, protože jak to nevidím, ale čus. Hodíme si to tam, těch 30 baxů, no nemůžeme, jo, protože, jo, aha, my jich máme jenom 30, my jich potřebujeme potom víc, no nevadí. OK, jdeme teda zpátky a jdeme teda donést další pizzu, protože bude pecka, bude to sranda, OK, vegetariánská tentokrát, počkej, já musím si ještě pokecat s džinem, že? OK, OK, what, takových pizz tady? WTF, ale počkej, získali jsme delivery license, pecka, pecka lidi, máme konečně nějakou licenci na to, aby jsme teda mohli někam jet, že jo, počkej, delivery, jestli si mám dát takhle sem, license storage, asi ne, co kam, asi to normálně dám tady takhle jakože, aby se neřeklo. OK, dobré, tak jo, hele, půjdeme teda do dalšího domu. Teďka tentokrát tu bude vegetariánská pizza, takže vezmeme vegetariánskou pizzu a jedeme dál teda, jo, jedeme, počkej, kam, že to mám odvést, OK, vegetariánská, to je house 12, OK, tentokrát teda nemáme žádnou, žádný výty, OK, počkej, ta vegetariánská, už je to pěkně v hajzlu, počkej, já mám ale delivery, to není moc dobrý, ty káso. Habičky, já si možná můžu koupit. Můžu si koupit, nemůžu si koupit. Sakra, do hajzu. Musíme to rychle donést. Ukažte ten termometr, ty káso. OK, rychle, 12. house. Já jen doufám, že to je na stejném, no, na správném místě, že tady bude. Já teďko, wow. Já jsem teďko nevím, jestli jdu dobře, lidi. To začíná být hodně špatný. Ta moje vegetariánská pizza začíná být docela dost studená. Já jsem se nepodíval, jaký to máme místo právě, boha, tady máme dva, ježišma, těch baráků tady je, ježiši Kriste, lidi, to není dobrý, ne, naše pizza už je skoro studená, Maple Street 6, ok, 8, hele, už tady už jsme skoro u té 12, tady máme na 100% 11 a 12 je tam, rychle dojdi tam, dělej, než to vystydne, dělej, tě, kámo, nazdar. Sakra. Ono to bylo jaksi studený. To se nám fakt nepodařilo. My jsme mu donesli studenou pizzu. Do háje. To se nám fakt jakože nepovedlo. Lidi, tohle vážně Bear Park? Tohle je fakt park s medvědama? Já jsem to mohl celou dobu vzít tady tudy. Děláte se mě legraci, ne? Že jsem to tak celou dobu mohl vzít a já jsem to prostě bral úplně někudy jinudy, jo? Ježiši Kriste. To se mi teda fakt nepodařilo, no ale hele, můžu stejně dát už teda konečně 32 a máme fat stack of bucks. Pecka. V tom případě si teda ale můžeme vzít teda klíč ke kolu a máme teda konečně kolo. Yes! Odemkli jsme si kolo a můžeme teď momentálně jezdit na kole, takže budeme konečně rychlejší. V tomhle se mi ta mapa už na začátku líbila, když jsem to viděl, že v podstatě vy tady máte prostě kolo, nebo máte na začátek takhle kolo, že si odemykáte další a další věci podle toho, kolik prostě jste udělali práce, což je prostě pecka. Hele, tak tady máme teda další. Pepperoni a pepperoni. Jo. To je docela blízko, abych se přiznal, že bychom to teoreticky mohli oba dva. Takže Oakland je, že prostě pojedeme rovně a hned tady pojedeme druhou vlevo. A tady máme teda Beach Boulevard a ten je jenom přímo rovně. OK, House 9 a tady toto je House 1. Dobře, takže oba jsou teda pepperoni pizzy. Raz
a 2. OK, jdeme tam rychle. Takže já budu doufat, že... Počkej, mám, možná jsem ale získal jenom jednu, takže je možný, že můžeme fakt dovážet jenom jednu pizzu. Ale tak nevadí. Hele, máme kolo! Ty krásy, jak já tady jedu na tom kole a ta pizza, jak tam jede dole, ne, prostě na kolečkách, ta pizza tam jede, OK, hele, tak jo, doneseme to teda sem rychle, aby se teda jako neřeklo a čauko, pizza tvoje, nazdar, oh, získali jsme teda 20 bucksů a byli jsme promoutnutý na rank 1, pecka. Takže máme nový rank a pizza order A, jo, už je zase ready, jo, super, a já bych si to možná mohl dát trošku mít na las. No, doufám, že to bude teďko takový trošičku jakože OK, ale uvidíme, no. Ale počkej, my jsme teda získali teda delivery license, což teda jako totálně nechápu, k čemu mi to jakože asi bude, protože... WTF, proč jako, proč tady mám nějakou licenci, nechápu, možná... Možná potom uvidíme. Hele, já mám tady s tím kolem, pojedu až tady dozadu, protože aspoň to bude mít takový jednodušší, že prostě jen tady takhle sem zajdem a čau. Hele, Gino, k čemu mám tady tu licenci? Neřekneš mi to? Look, you're walking your way in the carry letter, so I'm so proud of you, you haven't already should buy a new vehicle using the vending machines. To už dávno mám, hej kámo, ale nevadí, hej, ok, tak počkej, já si tu delivery license sem vezmu doma. Toto je... Erko, level 1, tak možná, že mám jakože asi lepší. Rank rookie, rank 1, jasně, že mám lepší licenci, no tak nevadí, ok. Hele, teďko bychom teda mohli jít kam, mohli bychom jít znova tady tudy, jak jsem říkal, je to, že order C, takže to je znova teda pepperoni pizza. Vezmeme si znova teda pepperoni pizzu a už teda jedeme momentálně tady jako krásně tady odsud na kole, jo. Takže to bude celkem easy, si myslím. Protože tady fakt jako stačí zahnout doleva a máte to tam, jste tam hned. Takže tudy, no jo, pepperoni pizza už je asi v hajzlu, ty krásu, za chviličku, hele. Tady jsme, nazdar, vles tam, na, dobrý, peca, co peca, pecka. OK, pecka, máme teda dalších 20 bucksů a je teda teplá ta pizza. Takže pecka, já jsem spokojený, zákazník je taky spokojený, my jsme dostali prachy, to je hlavní a... Můžeme jít zase zpátky rychle, máme teda 40 bucksů, takže nevím, možná bychom si teda potom mohli koupit nějakou další, nějaký další upgrade, třeba auto si potom koupíme, to by mohlo být fajn, hej. OK, teďko bychom mohli dovést, co třeba, tady order D, do Sherry Crescentu House 3, jo, což je celkem taky právě blízko, takže House 3 a on chce teda Margaritu, OK, to mám nejradši, hej. OK, vezmu teda Margaritu a jdeme rychle jdeme to donést. House 3 to byl? Já jenom doufám, že to byl House 3, protože jestli to House 3 nebyl, tak to je vážně špatný. Mně se hrozně líbí, jak prostě vy tady jezdíte takhle s tou pizzou, jaký máte nad sebou a jak prostě, ne! Už zase mi utíká to teplo, to je špatný, už zase utíká teplo. Jak prostě vidíte, jakou to má teplotu, že jo, takhle, to je prostě pecka. Tak, vle sem, tady máš pizzu, kámo, máš jí zase teplou, můžeš být spokojený a mám radost, že jsi mi dal 20 bucksů. Takže jo, jdeme zase zpátky a jdeme zase tady dělat nějaký objednávky. Možná bychom si ale fakt mohli koupit nějaký to nový auto. Jdeme se schválně kouknout, ty krásou, schválně, hele, zajdeme sem rovnou hned před to. Vyměníme si teda ty prachy v ATMku, dáme se momentálně tohleto, získali jsme teda jeden, hele, ten fat stack O-Bucks. Tady jsme teda mohli, jo, to že jsme si mohli vzít dva staky, jenže já nemám dostatek prachu ještě na to. Takže OK, co tady teda můžeme si koupit dál? Můžeme si tady koupit skútr. OK, na motorce by to bylo docela zajímavý. Na to potřebuji ale dva ty staky, pak na čtyři potřebuji auto, van, OK. Co tady ještě potom máme? Pickup a monster truck. Ty kráso. A my si, počkej, my si můžeme... Joha, key bike, no ale jasně, ale tak já už jsem ho vyměnil, no, tak to je jako celkem jakože nic, no, já jsem si myslel, že bychom mohli kolo prodat a koupili bychom si, že jo, skútr, tak to je, bohužel teďko momentálně nejde. Nevadí, kam půjdeme dál, mohli bychom teda, hele, order D, to bychom mohli udělat, Oaklane House 2, on chce pepperoni pizzu, takže jdeme na to, pepperoni pizza, šup, ježišmarja, tady jsem to nějak teďko přejel. Takže můžeme rovnou to takhle vzít zkrátkou, pecka. Barák dvojka to byl, že jo? Já jen doufám v to, že to byl dvojkový barák, protože jestli to nebyl barák číslo 2, tak jsme totálně v řiti.
Dobrý, projď tady a barák číslo 2, dobrý den. Tady máš pizzu, kamaráde. Vezmi si pizzu a máme to, pecka. Tak jo, máme tady dalších 20 a tím pádem já si myslím, že bychom mohli si to vyměnit a koupit si skútr. Tak, vložíme sem peníze, máme druhý Fat O-Bucks, nebo jak se to jmenuje, a máme dokonce rank 2. Pecka, my jsme jak si upgradeli, nebo získali jsme prostě nový rank a máme teda nový skútr. Lidi, počkat, já si teda mám tady ten klíček, a kde máme skútry? Tady jsou skútry, ty určitě na 100% budou rychlejší, hej. Pecka, ok, počkej, ukáž ho. Ten zvuk. Ježiši Kriste, lidi, to je top. Sakra, ta mapa se mi hodně líbí, ty kráso. Lidi, pokud byste chtěli, můžu z té mapy natočit druhý díl, protože tyjo, jestli tohoto mapa bude mít úspěch, tak na 100% bych mohl z toho natočit druhý díl. Je to jenom na vás, jo, pokud tady bude dostatek lajků a pokud tady bude celkem jako nějaký slušný zhlédnutí na té mapě, tak to na 100% znamená, že chcete další díl. OK, co bychom teda teďko mohli donést? Mohli bychom tu tohoto Cčko, House 7 Cherry Crescent, takže jdeme takhle zahnout, se nebo stačí tady tudy zahnout, jasně. A je to teda barák číslo 7, ten chce teda vegetariánskou pizzu, dobře. Barák číslo 7 a musíme tam teda nějak zahnout, dobrož. Tak, jedeme. Celkem pohoda takhle s tím skútrem, i když teda nepřijde mi to teda jako rychlejší než předtím. Přijde mi to úplně stejně rychlý jako to kolo, ale tak jako vůbec jako nevadí. Barák číslo 7 máme přímo tady. Dobrý den. Jedna vegetariánská pizza a jdeme zase zpátky. Dalších 20 jsme získali. Je celkem škoda, to vám řeknu, že je celkem škoda, že na začátku třeba nezískáváte málo peněz z toho roznášení a tím, že jakoby furt rankapujete, tak byste mohli dostávat víc a víc peněz, víte co, by to bylo docela zajímavý, ty krásy takhle, kdyby to bylo uspůsobený, ale tak jako nevadí. I tak je to celkem pohoda, abych se přiznal, takže teďko tady si se sednem, máme teďko 36 prachů, dobře, počkej, tady tohle bychom si možná mohli zavřít, mi tak jakože napadlo. Co bychom teďko mohli zase donést? My bychom mohli donést, tady, hele, mohli bychom jet možná přes ty medvědy, co vy na to? Byla by to celkem sranda, ne? Kdybychom, nebo spíš tohle to asi dodáme. Margaritu, ok. Margarita, barák číslo 6. Ok, to bude celkem zajímavý, protože tohleta pizza je celkem daleko, nebo ten barák je celkem daleko. Takže uvidíme, jestli to stihneme vůbec jako dodat v nějakým poživatelným stavu. Hej, what the fuck? To je medvěd! Boha! On mi chce sebrat pizzu! On jde za mnou, boha! Bože můj, kámo, ne, to ne. Hele, barák číslo 6. Rychle, dones to! Nice! Díky moc za 20 baxů a jdeme zase zpátky. Počkej, mi řekni, co to sakra tady ještě máme, ty krása, protože jestli tady další místnost, kde máme, to je Pine Park, ok, to je další nějaký jiný park. Předtím my jsme tady jako projížděli právě tím parkem a tam bylo napsáno, že se tam vyskytují teda medvědi, jo. A my jsme teda evidentně před chviličkou tam teda jednoho medvěda teda viděli, momentálně tam teda už teda jako není. Tak nevím, jakože čím víc my tady budeme jako jezdit, tak tím víc se tady bude obyvat medvědů? Nebo jak si to máme jako představit? Fakt jako totálně nevím. Good, jsme zase zpátky, mohli bychom si teda zase další nějakou pizzu tady sebrat, hele, House 6, což by mohlo být fajn, Margaritu, dobře, a je to teda šestý barák, dobře, takže Margaritu, pecka, vezmi si tady zase svůj motocykl a jedeme dál, úplně hrozně na pohodu tady, úplně chill, jedeme si dál, tam jsem viděl zase vzadu toho medvěda, že tam zase na nás čeká. Barák číslo 6 je tady. Tak. Tady máš pizzu, kamaráde. Díky za tvoje prachy. Ok, pohoda. Mě teďko zajímá, kolik stojí další nějaké, jakoby, nějaký vozidlo, protože tady tohoto mě stálo 2 ty baxy. A kolik stojí další věci? Možná bychom si mohli kouknout, protože máme docela dost peněz teďko, takže bychom to tady mohli takhle hodit. Ok, ty bucksnouty, díky, máme 2. Za co to můžeme vyměnit? Tohle to už máme. Jo, to je za 4 až auto. Děláš si legraci? Že to stojí 4 další, bože můj. Já už jsem si říkal, že bych si právě mohl koupit právě jako třeba auto nebo něco takovýhleho a bohužel. A co třeba tam bude říkat tady ten kuchtík?
Hello, welcome to my kitchen, I cook a mean pizza. OK, tak já jsem si myslel, že nám řekne něco jiného, tak evidentně vůbec ne, no, nevadí. Hele, havajská pizza, a to je celkem dost blízko, to bychom teoreticky mohli donést v tom nejlepším stavu a mohli bychom získat to nejvíc peněz. Já jsem se nepodíval, jaký je to barák. Hej, tak počkej, tak schválně si to typneme dobře, jo, jestli budeme na správném baráku, jo. Schválně, jednička to nebude, podle mě to bude dvojka, tak schválně. Ne, takže to bude jednička. Ne, medvěd je za mnou do hajzlu. Počkej. Yes! Havajská pizza, no, tak jsme to nedonesli v tom nejlepším stavu. Pecka, 20 baksů. Wow. Prostě, podělal jsem to, co to nejvíc jde. Bože můj, hrozný. Fakt, šílený. Počkej ale. Ne, ještě nemůžem. Já jsem si myslel, že ty krásy bychom si mohli jít koupit teda nový auto, ale bohužel furt na něj nemám. Bože můj. Hrozný, já už chci sakra auto, bude to daleko rychlejší, hej, zase hlačkej, šestka vegetariánská, dobře, to bude easy, nejvíc na pohodu. Jedem, doufám, že mě tentokrát nechytí ten medvěd, protože ten medvěd tady teďko ty krása furt běhá. A furt se tady objevuje jenom tady všeho těch místech, což je docela zajímavý, hej. Jak jo, celkem čučím, jak tady prostě máte takovýhle tohle medvěda, no, a nevadí. Hele, šestka, kde je šestka? To je čtyřka, hej. Počkej, šestka, to je tady do hajzlu, jestli to budu mít studený, tak si mě nepřejte. Nazdar, tady máš 20 a, neco 20, ty mi dej 20, ba. Bože můj, co už tady sakra jedu za blbosti. Ok, poslední pizzu a potom si budeme moc koupit teda auto, takže to bude havajská pizza a barák číslo 8. Takže jo, jdeme tam, to bude teda na tý úplně přední, nebo na přední, tady v téhletý ulici, což je celkem pohoda, celkem blízko to je. Takže cajk, číslo 8, 3, 2, 4, 5, 6, tady máme osmičku, pecka, tak jo, jdeme sem, tady máš prosím tě pizzu, máme nový rank, super, máme zase rank up. Takže už máme novou licenci číslo 3, úžasné, a můžeme se si jít koupit konečně auto, takže jdeme rychle tam, jdeme si koupit auto, nejde za mnou ten medvěd, nejde za mnou medvěd, dobrý, jdeme si rychle koupit auto, ok, baxi, šup, počkej, já to tam zase dám zpátky, máme tím pádem teďko 4 a auto máme tady. Takže jdeme si koupit auto, úžasný, jaký si vezmem? Tady máme na výběr nějaký auto, takovýhle pizzový auto, nebo no asi vezmu tohleto. Nice, ok lidi, máme svoje vlastní pizzový auto, yes, topovica, jak tady máte na sobě prostě tu pizzu, ne, to je top prostě. A za super jiný zvuk. Ježiši Kriste, to je top. Ok, jdeme teda v tomhle autíčku ještě dovést nějakou pizzu. Mě se hrozně zajímá, jak tam za jak dlouho tam budem. Ok, pizza Margarita. Barák číslo 15 a je to celkem blízko, takže bychom to teoreticky mohli zkusit. Barák číslo 15, tak šup, vezem sem. Jeď, kámo, rychle, musíme to donést. Barák číslo 15, úžasný, rychle. Dones to, 30 baksů, pecka, donesli jsme mu to strašně moc horký, úžasné, ty krásno, to se mi ještě nepovedlo, hej, že bychom takhle získali za to těch 30 baksů, to je fakt pecka, protože takhle budete vydělávat daleko rychlejc, ale podle mě je to tím, že to auto je daleko rychlejší než prostě tam ty ostatní dopravní prostředky, takže to je celkem fakt paráda. No a lidi, já myslím, že pro tohoto videjko to bude krásně stačit, doufám, že vám videjko líbilo, pokud dáte like, pokud chcete další díl z těch pizzový manie, pizzovýho šílenství, nezapomeňte hodit like, napište mi to do komentářů a my se uvidíme, když tak někdy příště. U dalšího dílu nebo něčeho jiného, mějte se. Čus!